Představte si takovou deštivou neděli. Sedíte doma, říkáte si, dal bych si dobrý kafe. Jenže do kavárny se vám fakt chodit nechce. No, tak si takovou menší kavárnu uděláte doma. Z La Marzocca nám zapůjčili tenhle parádní nový kávovar Linea Micra, který je ideální do vaší kuchyně nebo i do menších kaváren. My si na něm v těchto videích ukážeme, jak takový pákový kávovar funguje a jak na něm vykouzlit skvělou kávu. Leckdo si na doma pořídí automatický kávovar, který udělá tak nějak všechno za vás. To se ale zpravidla podepisuje na výsledku. Káva bývá často podextrahovaná, pěna na mléčných nápojích bublinkatá a důkladně takový kávovar vyčistit, to je téměř nadlidský úkon. Ono se to kafe opravdu dostane jako všude a pak v těch útrobách oxiduje a plesniví a bůh ví co. Automaty navíc často nezvládnou vytvořit stabilní tlak, který je pro přípravu espressa zcela nezbytný. Tlak vystřelí nahoru a potom kmitá a vcelku rychle padá. Neznamená to nutně, že na automatu nemůžete připravit chutnou kávu, ale nemáte moc možností její chuť vyladit a skutečné espresso to nikdy nebude. To je ovšem u kávy neskutečně rozmanité suroviny a navíc ve formě tak malého nápoje zcela podstatné. Pokud chcete její potenciál opravdu využít, budete muset sáhnout po pákovém kávovaru. Výběr je skutečně široký. Nedoporučil bych vám zkoušet levné kávovary za jednotky tisíc, protože zde budou úplně stejné problémy jako u těch automatických, možná i větší. Zábava začíná někde tak na 10–20 tisících, kde seženete třeba klasické Gaggie anebo tadyhle Rancilio Silviu. Půjdeme-li s cenou trochu výš, dobrou volbou může být třeba ten dvojboilerový Sage. Pokud jste ale opravdoví nadšenci a záleží vám na detailech a konzistenci, jsou tu pro vás domácí, ale prakticky profesionální kávovary, jako je právě Linea Micra od La Marzocca. Proč teda sáhnout po dražším kávovaru? Tak třeba tady Rancilio Silvia má pouze jeden boiler. Nemůžete proto zároveň připravovat kávu a šlehat mléko. Nejprve uděláte kafe, pak přepnete režim, čekáte na nahřátí, no nic moc pro fanoušky kapučína. Navíc nemá moc přesné řízení teploty, takže každý shot espressa dopadne trošku jinak. S tímhle Sagem se dostanete o několik úrovní výš. Obsahuje dva boilery s mnohem přesnějším PID regulátorem teploty. Navíc umožňuje jednoduše nastavovat teplotu o další parametry přípravy. Stále však využívá tzv. Vibrační čerpadlo, které je sice kvalitnější než u levných a automatických kávovarů, ale konzistentní tlak se od něj očekávat nedá. A co si budeme povídat, pořád je to spotřební zboží. Po 3 letech, co ho mám, už jsou některé části takové uvolněné, špatně těsní. Je to celé plastové a kvalita zpracování není zrovna ohromující. My si v téhle sérii budeme hrát tady s Microu, což už je skutečně profesionální kávovar v malém těle. Tak akorát do kuchyně. Uvnitř skrývá kvalitní rotační čerpadlo, které v průběhu přípravy poskytuje mnohem stabilnější tlak. I díky tomu zvládnete konzistentně připravovat jedno skvělé espresso za druhým. Jeho tělo klame svou jednoduchostí. Různé speciální funkce kávovaru se dají ovládat z telefonu pomocí aplikace. Můžete si tam nastavovat teplotu extrakce, preinfuzi nebo třeba stílu trysky. Takže si se shotem espressa nebo šálkem kapučína můžete fakt vyhrát. Tak kávovar bychom měli. Jak se s tím vším teda pracuje? Co je uvnitř? Na to se mrkneme v dalších dílech.